Já tu ještě poladím zvuk. A jdeme na to. Aby nám to neodvalo uši. Tommy? Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku.
Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatnýho poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Schwartz. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morela? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic Obojí. takovýho. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka? Nebo snad žena a houf dětí? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozenej v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak vám další kafe nejspíš platím já. Nice. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Asi u porodu, no. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hod naučí až život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. No ovšem. Nabídka, která se neodmítá. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Jsou drifty, ty vole. Dobří, kurdy! Tam ne. Ohni, Pauli, tamhle je Tágo. Budeme v Cajku. Hní sebou. Tak pojď. Kam to bude? Kamkoliv. Rychle. OK. Mám tě na mužce. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevídeš. Nechci žádný potíže. Ty ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svině dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Jedem. To je idiot, vole. Ty se nemáš na co ptát. Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. Dobře. Ne. To ta noha, dobrý. Jak ještě váhal, ne? No tak jo, no, teda, jako Až když se vrátíme. na mě míříš tou bouchačkou, tak co teda vezmu před ten Julian to bude Bridge. dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam jste si řekli. Jo. Tak, aby to bylo. Tak jsme u řeky. Kam to bude, až budeme za mostem?
Už mě ty věčný otázky unavujou. Tohle si myslíš, že umím číst myšlenky nebo co? Další! Do hajslu! Ty vole, ale to povolej celý město, ne? Haha, idioti. Mám nějaký zkratky, to je zpomalý. Kokoté. Je mi jedno, jak to provedeš. Hlavně se jim ztráť! To byla ta Zase tvoje tam zkratka. nabočili. Setřásl jsem je, ne? Ne všechny. Museli jste je pěkně nasrat, chlapi. Lidi se občas při kšeftu rozhádají. To je normální. Přestaň kecat, Pauli. Čím víc se toho dozví, tím spíš se nebude moct dožít rána. Jako bych nic neslyšel. Hehe. Haha, a jsou v háji! Ještě to neskončilo, jeď dál! Za tohle nám kopáči, co to tady chystají, rozhodně nepoděkujou. Tak to jsou 3 káry. Kolik jich bylo u té výměny? 4? Kurva! 5? Jak ho znám, hned povolal další. Rozhodně to Ty tak vole, ty vypadá. krve na té střeše, to je jak z Ještě vola, musíme kurva. vzít víc lidí. Mohli jsme to čekat. Až se o tom dozví šéf, bude z toho pěkný Píče, to je jak průser. kdybych chtěl z nějaký... Ale tolik krve nebylo ani Museli při si natáčení zavolat Kill posily. Bill, kurva. Je jich pořád víc a víc! Mimo naše území nás vyříděj, musíme zpátky k nám! Ježiš, kam to jedu do prdele? To je úžasný. Na Mosfet Harbor, troškáři, dělej! Jedu, more. Jsem myslel, že se tam spustí cutscene, když tam vjedu do toho, no. Ale asi už ne, no. Do prdele, proč to nejde srazit? Kámo, ve Vávrově hře by to Co šlo. mají? Dělej! Jď na Mosfet Harbor! Drž hubu, Pauli. A ten most je zvednutý, ne? Jo, Co není problém. to zvládne. Já jsem Don Toretto, píčo. Co to kurva děláme? Teď se hlavně drž a modli. Tak tohle je pro mě poprvý. Je taky. Fajn, tak teď do malé Itálie. Šichta ti ještě neskončil. Paulího poprvé Tohle jsem zažil na nečekal. mostě. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Tak fajn, už tam bude. Bylo, Zastav tamhle před barem. bylo rychlý. U Salieriho? Jo, přesně tam. Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? Ty vole, on hulí v autě. Dovozí lidi. To je hovado neskutečný. Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě.
Tím jsme srovnaný. Určitě to bude dost. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný, když budeš cokoliv potřebovat. Třeba peníze, nebo slušnou práci. Stačí se zeptat. OK. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál jsi v pokru. A ty škrabance na autě. Jen ses snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Jo. Tak se měj. S pořádnou bouchačkou, ty píčo, stařence asi. Vole, 50 kulek v karose a on vole řekne, že to je Když jsem tu obálku stařenka. otevřel, málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. No, ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Takže tehdy jsem prostě neměl zájem. Přesně tak. To je moudrodné. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Super. První kapitolu máme za sebou.